V roce 1991, když jsem chodil na střední školu, jsem tlačil na svého otce, aby jsme začali podnikat. Cíl podnikání byl jasný, koupit nákladní vozidlo a podnikat v autodopravě. Tento směr byl dán proto, protože celá naše rodina vyrůstala v dopravě, i moje maminka měla skupinu C. Když jsem dokázal přesvědčit otce, aby koupil první nákladní vozidlo, tak jsem si udělal řidičák ještě než mě bylo 18 let. Když jsme doma vymýšleli název firmy, tak jsme nechtěli dát, co bylo v té době populární, kolektiv, a proto jsme se rozhodli pro já jako Janulík a po jako pomocníci. Moje první jízda z AVI, SPZ byla BI 6575, byla do Prahy pro 10 palet žvíkaček. Nejdelší cesta, kam jsem jel, trvala týden a jel jsem na Sicílii do Itálie. Se vstupem České republiky do Evropské unie byla změna i u nás, kdy jsme přešli z malých aut na velká auta a ze značky Avia jsme přešli na značku DAF. A proč DAF? Protože DAF byl nejbliž naší firmě, dealer nás průběžně navštěvoval a dobře jsme se znali. V roce 2004 jsme měli 25 aut, v roce 2008 jsme byli na 80 a v roce 2015 máme 132 aut. V současné době všechny vozidla, která nakupujeme, jsou Super Space Cupy Euro 6. Zůstáváme u vozidel DAF, protože nám vychází perfektně ekonomika, jízdní vlastnosti i pořizovací ceny. U vozidel Euro 6 základní opravy provádíme sami, u složitějších a technicky komplikovanějších oprav jezdíme do autorizovaných servisů. V případě poruchy našeho vozidla v zahraničí využíváme službu DAFu ITS.